Yo, what's up? Máme tady už po snídaní, máme kafičko hezký. Co to nakonec je? Hele, já upřímně nevím, jestli to bude V6 nebo co to je GTčko, já nevím, já jsem prostě... vybral jsem auto, které bylo dostupné zhruba do 4 míli tady v okolí. Jo, aby to byla Amerika, aby to nebylo, že BMWčko nebo Mercedes. Aby to bylo vlastně něco, co bude mít feel. A nakonec, já jsem klidně mohl mít třeba takovýhle bávo za stejnou cenu, jo, tam těch aut bylo jakoby mraky, ale říkal jsem si, že vezmeme něco, co prostě má jako styl, a tak jsem vzal toho Mustanga, no, ale už nevím, co to je za motor, nebo jak to bude, nebo nebude. Ale mě strhlo mi to, dohromady to auto staví 3300 a máme ho do zítra do 10, do rána. Od 10 do 10 ho máme. A s tím, že ho budeme vyzvedávat právě, já se ještě musím ověřit, já věřím Semimu, že mi řekl pravdu, ale to auto by se měli vyzvedávat, jak jsou kanály. Máme to přes tuto aplikaci, přes tady tohle. To auto vypadá takhle, chat, koukejte. To je ono. Byste nekoukali na Instagram. Počkej, co tady stavuje trenky. Šéfe. Pohodě, all good. Já chat, byl jsem na pláži a na mole a říkám vám, že teďka ráno ten vibe je úplně o ničem jiným. Jinak chat, Natálka, zdraví. Ahoj. Jak bys uvedla dnešní den? Nijak. Nijak? Já nejsem taková jako dramatický. Máš si to prostě jako užít, jo? Ano. Když teďka budeš mega nočená tady tohle, to je tvůj úplně vibe, to cítí, to znám už. Ano, žádný lidi. Žádný lidi, ten takový ten fresh vibe, fresh jako vzduch z toho oceánu. Ano, ideální počasíčko, že jako... Jdeme teďka to uvedu, jo? Jdeme si dát, protože lidi si nasnídali a jakoby vyskočili jsme a já mám ráda ráno. Mě nevadí mít rychlej v obě, nebo prostě během dne cokoliv rychle jíst, ale ráno já jsem prostě pomalá, já musím, aby mi ten žaludeček pěkně fungoval. Musím mít ráno pohodičku, takže si jdem dobít kafčo na pláž. Já bych si tě počítal těch kola, co oni mají, ale já jsem prostě nikdy nenašel, kde jsou. Prosím. To nemusíš mačkat, pardon, jo. Wait. Co? Wait. Včera ten Uber, jak jsem si měl večer, tak říkal, že teďka... tak to je hodně dobrý výhled tady tohle. Chat, vítejte v Americe. Tady máte to nejhezčí z Ameriky. Tam možná byly gangstajny dokonce. Koukejte na to, chat. Ráno v Los Angeles, Santa Monica. Na rovinu si, chat, myslím, že dneska to bude horší. Dneska části typu třeba jako Beverly a tak bude hezký. Hollywood bude odpad. Hollywood chodník bude odpad. A potom Hollywood sign nebude hezký a observatoř bude hezká. Takže dneska to bude takový jako 50 na 50. Tady chat, koukejte, pokud byla voda, jak byl ten hurikán, těch pár dní tady, tak tady pocať byla voda. To je docela o pár metrů, tyjo. Tam ten bezďák na tom mole, koukej. Na druhou stranu ty bezďáci mají jako krásný místo na spaní, že jo? Kdo může říct, že se probudí a má prostě tady oceán, zvuk oceánu a takovou pohodičku sluníčko. Za to boháči platí těžký prachy. Ne, letěla už. To nejede. Nejede? Co načíte? Četka. On vybírá ale koše, které jsou hlavně. On si bere naše kafe. Ne. On to dosrkne, dívej. Prosím tě, on si dal prostě ten zbytek toho ledu. Ať chutná, bráško. Pojďme se, kvůli teď jsi hotdog, kaš. Chicken strips, 10 babek. Chicken nuggets, 7. Kibliko, 7. Čili myslíte, že ten Mustang dneska bude s kam? By the way, ohledně toho Mustangu, chat, jo, jenom long story short. Podíval jsem se na toho Murata a má tam dvě hodnocení za celou dobu. To je dobrý. A ty dvě hodnocení, poslouchejte, já vám je přečtu. Ty dvě hodnocení má, že the host canceled this trip 13 hodin před vole startem a další hodnocení the host canceled this trip 2 days before it start. Takže prostě jsou tam dvě hodnocení a dvakrát typek zrušil. Tak to na to, jako jsi připravená? Ty jsi ještě nebyla. Byla jsem tady už milionkrát. Co? To byla milionkrát. A jo, dobře. Tady gym. Tady ten tenis.
nový přidaný skript, by the way, chat, jo, funguje to na Ečko. Když chcete přidat, tak zmačknete R-ko, podržíte. Ty jsme mají za pálky, však. Však si jsme dali, zapomněli jsme dát ty obaly z toho, ne? To je tvojíčka, Jimeček, či? What's up? Sorry? Já ti říkám, že prostě ten Bala ti tady bude non-stop stát a vydal tu pokutu, ale že se mi to prostě dojede. A je v prdeli. Já mám úplně největší, já jsem přísahám první, co jsem byla happy, že jsem viděla ty policejní auto. Jo. Já jsem fakt kretel. Ale prostě přísahám čet, že jsem tak deformovaná tou horou, že když jsem viděla ty auto, tak já říkám, Martine, Martine, co mě ale spíš. Už mě píše ten, typek z Mustangu. Aha, typek tu role, že to musí zrušit, ty pičo. Tak to mě p***r na holý záda, kámo. Hey, sorry, car currently out of stage. We need to cancel. Tak to ti jebe. Jsi vybral prachy? No, prachy jsou strhnutý, no. A proč to recenze? Ale tak to už, no. No, ale ty recenze byly třeba dva měsíce starý, jak jsem si říkal, že chápeš. A to nestrhá, ten typek to ti vrátí. My si musíme vybrat teda jiný auto, ale... Ty krávo. Já bys tak rozbila tam. Takhle musíš jezdit na skate, abys dávala nic takovéhle. Jen tak záleží, jste. Jako. Čet, co myslíte, jak dlouho musíte jezdit, abyste takhle si jako vibovali? Čet, co když jsme půjčili tohle počátku? To dal? Na piče. Až to vidí na kameru sám. Čet, jsme Porsche nebo ne, ale vyplácíme za to pětku na den. To je zbytečné. Jako kdy jindy a kde jinde si půjčit takovýhle auto? V Česku bych to určitě nepůjčil. Ano, můžeme si ještě tu Corvette, no. Corvette 2017, čet. To je za 110. Čet, asi vezmeme tady tu korvetu. Je to 2017. Přemýšlím, kolik si dáme času na Venice Canals a Marinu. Kanály máme hnedka tady za rohem. No, 11.30 si myslím, že to je akorát. Tady vlastně máme vlevo budou Venice Canals. A pak zpátky půjdeme Marina del Rey a to proběhneme to pobřeží. No, 11.30 si myslím, že ideál. Koukneme tu Westfalku na ty. A čekuj tu SPZ-ku, že go surf. Tak to je mega nice. Ok, čet, 11.30 máme ready auto. A je to za Dunkin Donuts. A kolik je? Za hodinu a půl. To je pohodička takhle mít baráček. Akorát je to docela taková jako stoka. Stojatá voda, no, ale jako není špinavá. Není špinavá. No jako není od odpadku, je jako prostě přírodně špinavá, no. Tak co čet, co říkáte na další GTAčkové místo, neboli vodní město? Venice Canals. Je to jedna ku jedné, nebo je to jiný? Cítíte z toho ten GTAčkový vibe? Nebo ani ne? Abych já pravdu řekl, tak ta pláž, celkově ten gym a tak, by mi zanechal větší feeling toho GTAčka. Tohle je takový, že jako... Jako jo, ale nevím, rozumíš. Ber to tak, chat. No berte to tak, když mluvím teďka konkrétně tobě, jenom celkově k vám. Tady máte víceméně výlet zadarmiko, z pohodlí domova. Nemusíš tady potit, kámo, moje záda vypadá, že normálně kdybych byl v gymu celý den. Hezky tady se mnou projdeš, vidíš tu tvrdou realitu. Žádný zestříhaný YouTube video, kde vidíš prostě jenom to hezký, nebo aby to prostě vypadalo, chápeš, pro dramu nebo pro krásu. Já víš, že tu do realitu, brácho. Celý se mnou hezky projdeš. Nestojí to vůbec nic, jenom tvůj čas. Jako na rovinu, kdybychom tenhle trip měli platit celý ze svýho chat, tak jsme tady skoro tak za čtvrtmíče i s letenkama. Mega se mi líbí tady v tom Venice Canals ta příroda, že vlastně ty baráky jsou tak nějakou součástí té přírody a není to naopak. Strašně hezky dobrá, ty vily, to jsou takovou kususně, já jsem nakoukala do, jakoby... To ani chceš vidět, kolik to stojí, jakoby. Tak a teďka už máme nasměřovaný chat Marina Beach a Marina Del Rey. Tam by se měli být zhruba za 20 minutek pěšky. A to je vlastně ten přístav, odkud se jezdí na kaju takzvaně. Já přemýšlím, že jestli tady ten hotel je někde v GTAčku nebo není. Já mám takový pocit, že je, ale vůbec nevím kde. Tolice ses, jak máme tu mapu, tak to fakt vypadá jako GTA, jen trošku lepší kvalita. Čet, já jsem vám to neřekl, že spolupracuju s Rockstarem a oni nekoupili jenom Fifem, ale koupili i licence na můj stream
A vy vlastně teďka koukáte na GTA 6, vidíte teďka GTA 6 líky a vlastně si myslíte, že tady chodím v Los Angeles, přitom je to GTAčko. Že dneska v tomhle budeme vozit prdel, však povedz ty. Budeš to mě řídit? Co? Řídíte si, jo, horší bude tankovat. Ukážu na styce. Tak se ti píská, čili. Če, tak jdeme na to. Co to říkáte? Grand Sport. Ale nízky to je jak blázen, to jako... Já jako doufám, že s tím něco neudělám s tím spotkem. Ty k***at! Huu! Huu! Čekaj, to dáme trošku okno dole, ale drž. Je to tam, no jo. Kam jdete? Jedeme do Beverly se podívat na Klenu. No nic, ale teďka nastal ten čas, Natálko. Prosím, ne. Jestli si můžu dovolit jako jeden startíček. Jeden startíček trošku jako tomu dáme. Nebude úplně padal dole, ale když už máme takhle jako pole position. Škole, když je týpek vedle tebe a brzdí za tebe, akorát tam nemá pedále. No dobrý, a teďka znovu máme pole position, Natálko. Jdeme ještě jednou? Ne. A to nebyla podlaha, ale bylo tak z 3/4. Ale jo, už jedu. V GTAčku nebo tak. Prosím, nech toho, Marti, už fakt mě to není příjemný prostě. Jenom tam jedu. To je super, že nevíš kam jedu. Usa, majuduj. Tohle je sen, brácho. To je noční mora. Je to, že tam je světlo, u nás je tma, ty vogo. Tomu se říká časový pásma, víš? To je takový jako linie, země koule kulatá, linie a každá ta linie má jinou hodinu. To znamená, že tady je sluníčko, úsměviček s sluníčkem, takhle sluníčko. A u vás takhle smutný mráček, tma. To by je, mám radost auta. Natáce by si bylo tohle Gčko. No dívej paní, jak si prostě vibe. Jako ne, že by se mi to líbilo, ale určitě bych se líbil. Jinak čet, vítejte tady v Beverly Hills. Tohle je, pokud se teda nemýlím, když tak mě opravte, nejluxusnější čtvrť v rámci nejenom, že LA, ale i Ameriky, ale i, jo, ale i víceméně světa. Je tak, říkám to správně, čet? Koukejte na ty vilky. Tam je všechno sečený prostě. Ukaž taky druhou stranu, kde jsou stany bezdomovci. Ale my jsme tam ještě nedorazili. My si cestujeme, no, takže chceme vidět všechno, až no, ještě ne tolik, ale... Příjemný zážitek, oba dva. Ty, dneska to počasíčko, ten stream, že cítíte to? Já jsem teda víc cítil v tom autě, jo. Tam to bylo jako víš, že vůně toho pravýho, tady je to moc přírody už takzvaně. I když mám přírodu rád. Jako tady podle mě mají vybaveno, že jako černá cestička v matné, bílý nový bávo, pojď sem kam jdeš. A vzadu co? No jasně, druhá teslička, že jo. Rovnou si ji nabiju ještě. Četko, kde na tu situholu? To je úplně přesně, kámo. Čekujte i to předtím. Tam zajdeme. To je mega nice, to ti je. Koukejte na to. I ty schody, když na ten úřad, chápeš? Nice. Natálko, dojdeme na City Hallu a řekneme, že jsme job zahradníka. Tím pádem, my tady dneska máme. Půjčený auto máme, Playboy Mansion dáme po cestě odsuď. North Rodeo, to je tady. Tady anebo v objedno ještě. Beverly Hills City Hall. To je tam, ok, takže tím pádem to vezmeme zpátky, City Halla, podél cestě, tam bude někde Kleno a pak vlastně už můžeme k autu zpátky a jet na
Playboy Mansion a chodník slávy. Koukejte chat, to mi neříkejte, že tohle není jedna ku jedné City Hall, co je v GTAčku. Že? Mm-hmm. I ty schody normálně, vám říkám, že když budu teďka odkrokovat ty schody, tak to bude přesně. Jdeme prvně pro vodu a pak půjdeme na druhou stranu se podívat. Jdeme nakoupit vody, let's go. Tak co vezmám? To je, že bych si otestoval Prima, já jsem to v životě neměl. Čet, ukoštujeme Prima. Je to hrůz, nikdy jsem to neměl, jsem to zkusil, když jsem v Americe. A nebo jaký je nejlepší čet? Ice Pop, Orange, Lemon, Strawberry, Blue Raspberry, Lemon Lime a Tropical Punch. Modrá? Ok, já vyzkouším modrý. No nic čet, tak jdeme zkusit Prima. Nikdy v životě jsem to neměl. Nikdy, jakože fakt nikdy. Kaš. Ty p***o, to jak je sladký, what the fuck. To je dobře sladký energeták, čet. Kolik stál? $4 je tohle. Na benzínce. Jako? Chceš to hudnat? Tohle se v Česku prodá za 300, ten drink. Co to je? No. Prime. Fuj. To pro moje Logan Paul. Teď tohle je místo chat, který mě hrozně jako... Já věřím, že kdyby tady došel kdokoliv jiný, tak mu to neřekne vůbec nic. Ale vzhledem tomu, že hrajeme GTAčko, tak tohle místo, kámo, tady jsem parkoval, chápeš, za všechny moje postavy. A tam jsem si šel vyřídit řidičáky, všecko. To je prostě místo, který jako je must have to visit. To je cool, jak svině. Že? Yes. Čet, schválně, běžte někdo do GTAčka, já vám říkám, že ty schody budou vycházet stejně. No a běžte někdo to projít do GTAčka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 schodů. Tak jo, čet, tak za tohle jsem mega šťastný. Jako já nevím, jestli toho cítíte z toho vibe, ale... Jestli jsem měl nějaký jako životní goal, nějaký moto, tak je navštívit LA a tady tyhle GTAčkové místa, protože to pro mě znamená mega hodně. I na chat potřebuju dva lidi na kleno, s tím, že dva půjdu se mnou dovnitř a dva seženeme rukojmi. Takže jestli někdo hlásí do chatu, napište. Kleno hnedka tady za rohem. Tak to ti je tady ten stejný oblouk, chápeš? Koukej na to. To je úplně stejný prostě. I ten oblouk. Tady Carlosovi Albovi vybouchly dvě auta, pamatujete si to chat? Když byl útok na Johna Bryana, a.k.a. Self-CK, tak tady vybouchly dvě auta Carlosovi. Jeho zručník se fotí u blbýho nápisu Beverly Hills, ale u City Hall se nikdo nefotil, že? Tak, a teďka musíme trefit na Rodeo Road. To by měla být podle mě buď tato, a ne ta další, to je až. Takže tam a doleva a bude kleno. Jak jeden Prime, jako... Je to něco jiného, chat. Nevím, s čím to mám jakoby spojovat, nebo s čím to mám jako hodnotit, protože to je úplně jiný drink. Kdyby si dokoli nalil ještě tak 60 kg cukru, tak podle mě tak hodno. To musí mít... Je to sladký jak bláze, no. ...kalorický hodnoty. Tady by mělo být, no jasně, to už poznáváš, ne? Nakoukni jenom na tu ulici. Nakoukni jenom na tu ulici. Myslím, že to asi budeš trošku poznávat. Jiné, chat, víte, co je mega potěšující na tomhle streamu? Nejenom, že prostě nám všechno vychází tak, jak má, krásný počasí, jo, všechno prostě klape, všechno stíháme, ale zároveň i když se bavíte a na to, že prostě v Česku je tady teďka, já nevím, půl noc nebo jedna ráno nebo kolik. Je tam, dívej. To je tam, je no. Je to nebo stejný. Tam projdeme. Jo. Kde ty ulice jsou stejné, že? A to, že se bavíte, je vlastně prostě raketa. A to znamená jedno, že tady takovýhle kontentu bude víc. I když nebudeme dostat třeba invity, ale možná to trošku líknu, ale máme v plánu ještě se mým zajet do Asie letos. Takže možná nějaký Tajvan a tak dále. Budeš si představit, že v USA? Asi ne. Já mám rád Karlovy Vary a celkově Českou republiku. Tu přírodu, ten klid, to cena výkon prostě ti nenahradí asi nic. Je to za mě zbytečně úplně overkill, jako do všech směrů. Nic, čo, tak jdem na to. Doufám, že máte zbraň na vymlácení vitrín. Kokos, ale ten Rolls? Tak to ti je. Koukej na ten Rolls, na ty žlutej. Wow. Jaký sladiny s tím obchodem prostě. To
to je mega nice. Typek má prostě i svoje žlutý custom hodiny, chápeš, parkovací? To je dobrá halus. No jasně. Tak co, chat? Kolik jsme tady zažili vykradaček? Kolikrát jsme tady vyloupali? Let's fucking go. Jsme u Klena. Normálně z toho huziku, říkám. Tak, četko, máme ready. Jdeme na to. A ty budeš mi dělat rukojmy, pojď. Co? Tady máš nějaký klen vlastně. Jo, tady to. No, tady je klen, no. Mám spíš hodinky. Ale ta budova, kde to má být, i když možná jo, to je tady nalevo, ne? Jo. Tady tenhle obchod by to měl být, podle mě. Asi jo. Který by to měl být obchod, tenhle nebo tenhle? Tento? Tady jsou ty schodyka. What the fuck, čekuj to. Čekuj ty schodyček. Tady jsou normálně ty schody, chápeš? Tady jsem to jumpoval s DF-kou. No tak koukej ty vole, jaký to je jump, jakoby. Oh, to auto. Já si musím podívat každý policejní auto. A pak, že nemetí a nesmí snipovat, nečekají na sámošku prostě. To má normálně položenou vestu, že no, to je insane. To je co narváno, jakoby. Tak, co dáme? Hello. Hi. I would like to take shake stack menu. Sorry? Shake stack? Check stack, I mean. Sorry. Anything else? And avocado bacon chicken. Okay. Menu as well. And one mango drink. Mango. Okay. Do you have cola? Like instead of the mango, I take cola. But I would like to have mango. Okay, and mango. Let me to car, please. Anything else? Any fries? Is it not included like a menu? No, so one fries. And what kind of sauce do you have? What kind of what? Sauce. Sausage. Ketchup. Yeah, ketchup, I can take it. One ketchup and what else? Mustard, barbecue, ranch. And one barbecue. So one ketchup and one barbecue. This is a sausage, not it? Is this for here to go? Here. Alright, your name? What was your name? Martin. Martin, is this a no-deal? Yeah. Cool, it's going to be $39.91. Mm-hmm, thank you. Ty jsi tam po tápkovi chtěla klobásku, jo? Oh, yeah. Co mi k tomu řekneš? Co? Sausage. To jsem řekla. No, říkám sauce jako obáčku. A ty, že sausage. No nevadí, no. Tak prostě Natálka tady po Američanem chtěla prostě klobásu. Chtěli byste, jak poznáte imigranty, kteří jsou tady nelegálně? Že se schovali před kamerou. Ten typek, jak jsem popinal, tak mu dal takhle šrotovku a takhle na mě koukal. Já jsem ho neviděl. Poznali ten typek tady nelegálně. Většina to ještě nemáme všechno za sebou. Nás ještě čeká Playboy Villa, čeká nás Hollywood Sign a Observatoř. Co? No. Playboy ne, tam zajedeme. Playboy Villa zajedeme, Hollywood Sign zajedeme, tam ani nemusíme více mě chodit. Thank you. Enjoy, guys. Že ketchup. Jakoby nechtěla si jeden ketchup. Čerkovina, ten burger. Burgeros. Jak se to jmenuje? Jak se jmenuje? Fast food. No pak. Shake. Je burger, který jsem v životě. Ale jakože v životě, tak ono přichodí na mě.
kožují. Velká sirvě. Uvěř, já nemůžu to půjde vidět. Tady normálně burger. To je nějaký sýr, ale není to klasický, to bude nějaký zauzený nebo něco. Je to fajn, že je. Fajn, že je. Kdybych měl ohodnotit originalitu toho burgeru, tak je to nejoriginálnější burger, který jsem neměl. A pak dobrý. Tak pustíme větráček, jinak koupíte. Co nám se mi udělal za custom větráček? Víte. Moje fouka. Nastává vevnitř a fouká ven. A větrá nám tak celý batě. Tady má projdem. Počkej, kdy má typek dveře, jakoby. Typek urazil dveře, tak jede do Benis to opravit. Já jsem přejezený jak blázen. Historic Cactus Garden, made possible with the generous city of Paris. Ok. Čínu kaktusy, jo. Jsou krásné ty kaktusy. To kolik musí mít let, mi řekni. Nám doma roste takovýhle kaktus třeba 5 let. No, tady je ten kostel. Chat, kdo znáte tenhle kostel? Jdeme sem jenom kvůli GTAčku, jenom bychom ani nešli. Chceš nakouknout dovnitř? On je otevřený. Pojď. Tak a teďka to nejtěžší chat, najít auto. Tě. Ale my jsme byli natolik smart, že jsme si to vyfotili. Kde parkujeme. To by má docela dost zásob. Tak na druhou stranu musím uznat, že ty bezdomovci jsou tady jako docela čistotný. Že mají vždycky s sebou nějaký jako odpadkový koš, kam všechno hází. Jak jde? Možná tam je třeba... Fuha, ale mě pěkně těžknou ty nohy, jakoby. No, právě. Už to začínám cítit. Jako dětek docela pracuje. No a že jsme dneska nachodili raketu. Já jsem bezpečně plánoval, že dneska prochodíme ty kanály, které jsem chtěl projít až některé jiné dny. Jako mají zatím poty zelej, ale já jsem šťastný. Je to fakt jako... Je to cool to vidět. Podle mě člověk, který prostě má nějaký vztah GTAčko, by to měl vidět už jenom z principu, že těm místům má úplně jiné jako feelingy a celkově tady ten vibe je vibe, který nikdy jinde v životě nezažiješ. I kdybys prostě Když se řeknu úplně blbě, tak bych radši třeba 3 roky na dovolenou nikam nejel. Šetřil bych, abych mohl jít semka. A užil se tady prostě. Tady máš skvělé. Počkej, koukej na toho Mustanga, no jste. Tady je Mustang. Malá socha svobody. Kde? Jo. No. To je jenom tady velice někdo dá malou sochu svobody před barák. Tady všichni na nás koukají jak jenom úplně protože chodíme pěšky, mě přijde. To byl Star NJ, tam je to auto. Mě říká, že by nám ho tady odtáhli. Co? Je tam předtím. Je tam? Čili tady nebyli. To je tohle autíčko, máme půjčený. Koukejte na to. A tady podle mě, že ideální fotka na udělání. Akorát. Čekaj na ty. Teď laskuj, co po tobě jednu věc chci. Ano. Dáme suchý startíček tady jenom. Proček. Jenom jak se nastartuje, nic víc. Nic kurovat nebudu. Chat má moc rád tady ty suchý startičky. Krásná práce. Děkuji. Jdem si pobudla chat. Bych hrozně s***, kdybych tady tohle auto měl v České republice. Že podle mě jako, buď ho totálně jako d***veš celý spodek. A nebo si musíš vybírat cesty, kudy si můžeš jezdit prostě. Že takový auto ráně nemůžeš mít jako auto, který používáš často. Jenom nějaký takzvaný garážový a jednou za měsíc ho vytáhneš. Jako já se fakt nedivím, že prostě všichni mají SUVčka, protože to je... I tady mě to jako ráně... Já takovýhle auto třeba mám půjčený prostě po prvé životě čet. A jsi z toho úplně takovej jako dohorkaný jak blázen. Že? Vyklepaný, no. A nehledě, že se ani nemůžeš udít, tady to jako nemůžeš, kde to máš vohulit? Tady stojíš v koloně akorát. A žere ti to ty vole 20. No ne, když je natka v autě. Ale ani tak jako, tady není na to prostor.
a já jsem zjistil, že mě vybila vole powerbanka celá. Chápeš? Takže my jsme celou dobu mohli jet. A tady máte Hollywood chat. Tady si můžeme dát selfiečko, tady to bude dobře vidět. Je to hezky, no. Kamera byla vyplá, no. Děkuji. Herdin Raid. Lásko, Herdina dneska hosti, přímo tady u Hollywoodu. Herdio, to je pro tebe. Co? Kluky tam nevrtulník chat. My rpíme GTAčku teďka, Herdio. Herdio, kde seš? Počkáme, když tak tady pod Hollywood signem. Za nám můžeš dojít. My teďka momentálně trénujeme. Jsme odlídli kleno, můžeme na kleno. Betu GTA 6, s tím, že jsme dneska už byli na klenu. To jsme vyloupili, takže pohodička. A pak jsme ještě byli v City Hall, asi pro job. To byla taky pohoda. Tak kdo najde Karlosovu? Tak sváně chat, co vám tohle připomíná, tady ta zatáčka. Na ty. Co ta zatáčka tam? Haluz, je? To je všechno jak GTAčko, ta zatáčka, že jo, ta jednosměrka. S tím obloukem. Tam měli napravo vilu Irové. A tam vzadu Vank. Tak tohle haluz. Dneska s tím, že ještě pojedeme teďka na observator chat. Ještě jdeme fotku a se ní jdeme. Tady už nic není. Tak jo chat. Snad se vám tady líbilo. Asi můžeme pokračovat, či? Griffin Observatory je 2,5 km. A ne, tak ne. 30 minut. 30 minut, 10 km. Ona je jakoby tam tím směrem, ale musíme dolů a se zpátky, koukej. A tam vlastně vidíte LA chat. Mrakodrapos. Tak, čede, dnes vyrážíme na poslední místečko. To observatoř. A zítra už nás vlastně čeká Riot HQ. Teďka jsme u Griffin Parku. Už vidím observatoř nahoře. Jedeme pohod? Let's go, chat. Omluvám se za menší zdrženíčko, kdo jste vydrželi až tady, kde vidíte, že jste totální fucking true loves. Takže prosím, spike dál do chatu, kdo nemáte tak klasické srdíčko. S tím, že jsem řešil parkování, protože tam šla karta, tak jsem to musel do jednoho bankomatu, do druhého, třetího, f***oviny prostě. A vzhledem tomu, že tam nebyl signál, tak jsem to se jenom nějak fixnout a prostě jsem musel řešit parkování, aby to nemusel pokud. A jsme tady chat na Griffinu. Let's go. Tady to znáš, ne? Tady už si několikrát dala Lean Bar dvojčku. To je obrovský, že? Chat, jedeme, já potřebuji jedničky. Instantně chci vidět jedničky, chat, jestli si jedeme. Ale jsou ty kanály, jakoby. Když jsme přilítali, tak byla někde, já nevím, kde byla to průmyslová zóna. Chat, jsme zpátky, podle mě tady je jediný místo, kde tady je signál, to je halus. Jsme zpátky už? Ano? To je prostě, chat, já jsem prošel celou observatoř. Nahoru, dolů, dovnitř, ven. Čekám. Prostě já nevím, jestli jste kvůli těm lidem, jestli všichni uploadují a je to prostě v k***e. Ale tady máte, dámy a pánové, observatoř, protože nikde jinde signál tady není. Tak si to užijte. Čili na té observatoři to bylo úplně v p***, na rovinu. Tam začátek. Já jsem prostě chodil tam zpátky nahoru dolů a signál prostě ani k***a. Vůbec nikde, jakože nula tam bylo, jakože nula na všech telefonech, na všem. Tam by nám nepomohla ani svěcena. Nic všede, já vzhledem tomu, že potřebuji navigaci, dotočtu chat a potřebuji kouknout to, co je, když tak ohledně těch vod, tak... Tak ty vede, já si nevím řešit, když potřebujeme na hotel. Je to jedno, já nevím, že si vypnout stream už. Takže tohle byl dnešní den, já doufám, že se vám líbil. A pro vás všechny, kdo jste třeba došli až teďka, nebyli jste celou dobu, tak zaprvé tady najdete záznam, když to můžete potom proklikat v rámci Twitche. A pro ty, co nestíháte proklikávat záznamy, tak vždycky vychází YouTubeový videa z toho dne, je to zestříhaný, tak aby se tam víceméně měli všechno, nepřišli jste o pointu, nepřišli jste o to hlavní. Takže určitě koukněte na YouTube, koukněte na Instagram, dejte všichni Instagram a zanechte follow s tím, že tam vám dám víceméně informace o tom, kde zrovna se nacházíme, abych vás nalákal na stream, zároveň dávám informace o tom, kdy budou další streamy. Co týká dneška, tak dneska už stream nebude, uvidíme, co ten pop-up, jak to nakonec dopadlo nebo nedopadlo, jestli ještě otočím do toho Koratownu, na Trakovu určitě zůstane stejně na hotelu a stream by měl být zítra, s tím, že zítra by se měli do Riot Headquarters a uvidíme, co všechno tam budu moct streamovat, musím se ještě domluvit s Riotem.
protože my tam máme testovat nějaké nové věci a nevím, co budeme moc streamovat a co zase ne. Takže dávám vědět právě na tom Instagramu a budu tam, myslím, že od 9 od rána a dávám teda vědět. OK? Takže se mějte krásně, doufám, že se vám dnešní den líbil. Opravdu vás tady bylo spoustu celou dobu, vás tady bylo skoro 1000 víceméně celý ten večer, až do nějaké půlnoci, do jedné do rána, protože potom většina lidí šla spát, což je pochopitelný. A mějte se krásně, jsem rád, že vás ten content baví a pokud vás bude bavit ještě víc, tak doufám, že to posuneme zase někam dál. Tak se mějte krásně, hodím vám titulky a vidíme se zítra. Díky moc. A kdo koukáte na YouTube, tak se vidíme při dalším videu. Čauko.